Ahoj, děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, strana 10, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 60 a zároveň menší než 80, vybarvěte žlutě. Jsou to obyčejné příklady, takže si to ještě trochu stížíme. Já vám už nebudu diktovat příklady, já jenom ukážu, který příklad máte počítat. Chvíli počkám. A potom řeknu výsledek. Snažte se počítat tak rychle, jako já. 65. Další příklad. 66. Další příklad. Devadesát pět. Poslední příklad v prvním sloupečku padesát sedm. Druhý sloupeček osmdesát čtyři. Další příklad. Sedmdesát jedna. Další? Čtyřicet sedm. Poslední v první v druhém sloupečku osmdesát sedm. Tak to by stačilo, další zvládnete. Ještě se podíváme na to žluté, tak větší, tak zase si to znázorním jinak. Na číselné ose takové provizorní, čili 60 a čísla mají být větší a zároveň menší než 80. Takže tam, kde se mě to kříží, tak to budou ta čísla, která vybarvíme žlutě. Tak, kdo se tam vejde? 65, ano, to leží někde tady. 66 také. 95 mimo. 57 také mimo. 84 také nic. 71 tady. Ano. 47 někde tady. Ne. 87 to je za také ne. Tak ještě kratičká kontrola. Máme to. Dobře, tak a vy sedejte. Do počítání a jako tradičně prosím, nezapomeňte na žluté vybarvení.